Čus, šuverejka, dneska šuverejku z dalšího Minecraftu a lidi, dneska je to konečně tady. Máme tady zbrusunovej Zoo Tycoon, což je nová mapa, ve který se budeme snažit si vytvořit svoji vlastní krásnou zoologickou zahradu. Hra se jmenuje teda Zoo Builder, ale já bych to tak jako spíš nazval jakože spíš Zoo Tycoon, protože je to úplně přesně podobný prostě klasickým takovým těm tycoonům, ve kterým si stavíte prostě svoji vlastní zoologickou, nebo třeba i horský dráhy tam třeba občas můžete mít, ale to by byl zase rollercoaster tycoon, což je celkem taky škoda, že třeba není Minecraftu něco podobného, no nevadí. Nicméně dneska si postavíme lidi svoji vlastní zoologickou zahradu a na 100% věřím tomu, že tahle ta mapa nám vydrží nějakou určitou dobu, že to uděláme z toho určitě pár dílů. A myslím si, že se do toho můžeme krásně rovnou vrhnout, jdem se do toho popstit a hned na začátek tady dáme ještě accept, protože musíme tady přijmout teda nějaký tady jako podmínky a všechno možný, prostě jako že jsme to takhle správně udělali. A teďko k nám promluvá tamhle nějaký villager Jack, ne Jack, Zach, neumím mluvit ani, kámo, prostě jsem myslel, že se jmenuje Jack, on se jmenuje Zach, boha. No nicméně samozřejmě, pokud se vám bude veliko líbit, lidi hoďte určitě like a samozřejmě můžete hodit i odběr, pokud mě ještě neodebíráte pro další takovýhle super Minecraftový videjka. Jdeme se do toho pustit, teď k tomu Zachovi teda zajdem a můžete si všimnout, že tamhle dokonce máte jenom nějaký balónky, které jsou ve tvaru prostě nějakých zvířat, to vypadá celkem hustě. Nicméně čus Zachu, jdu si s tebou pokecat. Ano, jeho jméno je Zach a víte vás tady v naší krásné nové zoo a on nás provede vlastně těma nějakýma začátkama toho, jak bychom měli právě být tím dobrým zoochovatelem. Nicméně musím říct, že se mi strašně líbí, jak Zek má na sobě toho hada. Čuž teda to je super, to je hustý. Dobře, máme se teda vrhnout teda dovnitř, jo. Kámo, dokonce se nám tady budou i počítat naši lidi, kteří prostě sem přijdou, naši návštěvníci, což bude hodně hustý. Jinak co teda je super na této hře, že vlastně hned od začátku vy tady vlastně můžete používat takovýhle krásný fly mod, že vlastně můžete lítat. Čuž teda to je krásný prostranství, kde všude můžeme mít prostě svoji zoologickou, to vypadá velmi dobře. Na začátek, ale abychom nějakou tu vůbec postavili, tak si samozřejmě musíme udělat nějaký pořádný prostor. A vidíte, že zrovna tady máme lokaci, kde máme teda nějaký jako malinkatý jezírko nebo co to je. Máme tady nějaký stromy a tohoto všechno musíme dát pryč. Takže já si dám tady Edit Tiles a dáme Clear Tile a vlastně k tomu jenom takhle přijdeme, dáme pravý tlačítko a takhle se nám to krásně vyčistí. Takže my to takhle krásně vyčistíme a můžeme teda konečně na těch místech něco postavit. Tady teda potřebujeme teďko udělat teda nějakou cestičku, nebo spíš udělat teda jako nějakou asi nějaký prostor. Nějaký náměstíčko, odkud lidi prostě půjdou třeba do nějakou jako stranu, třeba doprava, doleva, takhle prostě. Takže potřebujeme teda enclosures a roads. Takže posejme teda tady nějakou základní teda cestu, dirt a asi sand. Vypadá to na to? Počkej, můžu to tady položit nějak? Playstyle. Ano, takhle, hele. Čušte na to. Prostě položili jsme tady krásně takovýhle políčko, takže vlastně předpokládám, že to mám jako dát asi úplně kompletně všude. Musím říct, že se mi strašně líbí, jak se to automaticky na sebe napojuje, když to dáte vedle sebe. Čušte na to, jak se to hned automaticky prostě vyplnilo. Prostě vypadá dobře. Hele, vlastně mi to tady ještě zvětšilo, že to mám teda play sem. Ty krása, to je super. OK, krása. Máme to teda hozený a co teď máme dělat? Birch trees placed. Takže máme teď teda dát asi nějaký dekorace na začátek, aby tady jako by prostě byla nějaká ta jako atmosféra, aby to hezky vypadalo. Dáme si creative menu a dáme si samozřejmě, počkej, roads, ne, to nechcem, ani tohleto, playstyle to taky ne. Teďka jenom přemýšlím, no, jak to máme, jo, takhle vybírat, jasně. Takže road decoration a fountains nebo, počkej, takže dáme ty dekorace, fountains, trees a tady máme buď oak, máme tam dát přímo oak nebo, ne, birch tam máme dát. Tak to si musíme vybrat mezi tímhletím a dáme birch. Dobře, takhle, placeni to tam, boom. A bum, nice, je hustý. To prostě vypadá super, že si takhle prostě vytvoříte svoji vlastní zoologickou zahradu a děláte to úplně takhle pomocí různých prostě nástrojů. A vypadá to prostě dobře. Vím, že na 100% si potom tady teda teďko v tu chvíli, teda už mi to teda k tomu jako takhle nutí, aby jsme si udělali svoji vlastní teda nějakou klec. Konkrétně teda tady máme vždycky i nějaký téma, že si můžeme vybrat. A dáme teda téma desert, jo. A musíme si vybrat, musíme teda jako médium, dobře. A ještě tu můžeme i otáčet, hustý. Aha, tady máme vstup, jasně. Tak to plož. Nice. Wow. Takže máme teda první místo, kde můžeme mít svoje vlastní zvířata. A vlastně ty zvířata tam můžeme krásně placovat sami od sebe. Což je taky úplně totálně luxusní. Že vy si vlastně můžete dělat svoje vlastní takovýhle klece na zvířata a je vám úplně jedno, jak to prostě bude vypadat, jako budou, jestli to je velký, malý, je to prostě jenom na vás, ale hlavně musíte dbát na to, aby ty zvířata měly na to ty podmínky. Protože každý zvíře má samozřejmě nějakou podmínku, že třeba velbloud má rád prostě poušť, nebo prostě kosatka chce být ve vodě. Logicky, kosatku nedáte třeba takhle na souš. No nicméně, tady mi to teda rovnou i takhle i píše, že máme tady prej spawnovat dva velbloudy a jednoho škorpiona. Trošku
trošku nechápu, proč sakra toho škorpiona. To je trošku jaký zvláštní, jakože aby mu ještě tomu Velbloudovi něco neudělal, ale dobře, nebudem to řešit. Takže hele, placeme tady jednoho škorpiona, ty to je roztomilej, Ježíš Maria, ty cute. A dva nějaký teda Velbloudy. Dobře, takže Velblouda jednoho dáme sem. Ježíš Maria, ty je taky cute, kámo. Ty je tak roztomilý. Hej, to bych nečekal třeba, jo. A tady dáme druhý, jo. Takže paráda. Takže máme tady takhle krásně. A co teďko? Počkej, už přicházejí nějaký? Ne, už nepřicházejí. Ale prej teďko mi to tady píše, že prej návštěvníci hrozně mají rádi, když mají prostě, že můžou vidět nějaký mláďata. Takže my budeme muset udělat to, že dáme teda mláďata, nebo že uděláme mládě. To bych spíš měl říct. Takže musíme teda nějak rozmnožit naše krásný dva Velbloudy, takže to jenom přemýšlím, jak to sakra uděláme, protože, počkej, mám tady nějaký napsání, co máme teda dělat. Use the lectern near, já musím ještě k tomu tady krásně dojít a tam to vlastně asi uvidíme. Takže, tady máte teda vidět, že vlastně co každý zvíře teda jako potřebuje, nebo právě v této lokaci, v tomhletom místě, kde jako co jsme udělali právě tu klec, tak tam jak tam můžou být zvířata a hlavně teda co tam můžeme teda, jak je můžeme rozmnožit, chápem se. Takže, teda Velbloud má rád obilí, chápem se. A nemá žádný nepřátelé. A tady bych chtěl asi nejradši, že Spider Eye, ježišma, to je fakt divný. OK, takže, jdeme se teda vrátit sem zpátky. A vezmeme si, přemýšlím, co si teda vezmeme. Já totiž nevím, jaký máme rosto. Rozmnožit, mám si to vzít doma z kreativu? Asi předpokládám, že asi jo, co? Protože jinak jako nevím, takže, kámo, já to budu muset najít, já jsem to tamčko napsal jak v češtině, tak v angličtině, ani jedno mi to prostě nenašlo. Aha, já jsem to chtěl napsat, že obrý, ono to je pšenice, boha, kdo to má vědět. Takže, takhle vás teď krásně rozmnožíme, ukažte mi mrňouska. Nice, pěkný malej velbloudek, ježiš, máte rostovený jak nivs. To je rostovený, wow, to je fakt super. OK, no dobře, takže máme teda krásný, prostě první klec s nějakýma zvířatama máme krásně, jo. Což já jsem hrozně rád. No a nicméně teďko musíme pokračovat dál. Máme tady teda prý placenout sand rocks, což by měly být teda asi nejspíš nějaký kameny, počkej, pick tile, no tile selected, počkej, to jako nechápu, k čemu mi to teďko jako je, ale dobře, potřebuji někde teda nějakou tu cestičku, hele, type, ne, počkej, co mám dělat, kámo, jo jasně, my si to takhle pomocí tohohle pick tilu, my si to můžeme jenom jako skopírovat, co přesně chceme, jasný, já právě totiž nechápal, co po mně vlastně chtěj, super, tak jsme to takhle krásně rozšířili a máme prý tady placenout nějaký obchod na zmrzlinu, což bude hodně hustý, takže dáme sem teda takhle krásně obchůdek, tady dáme restaurant a dáme tady teda vikingy a zmrzlinu, takže skvělý, jenom já to teda jasně nejspíš musím otočit, jo, takhle by to mělo být asi nejspíš, předpokládám, vidíte jak to, jasně může to být takhle z dvou stran, takže OK, vidím to teda tak, že to asi takhle placeneme, takhle, počkej, dobře, placni to, nice, pěkný, takže máme tady takovouhle krásnou zmrzlinárnu, do který vlastně už můžou krásně chodit lidi, jo, protože máme teďko za ním zajít, protože na nás čeká. Nicméně, ukažme mi to, tady máme teda krásně ty balonky, že to vypadají dobře. Já když to fakt fláknu, tak prostě moc se posune. Nice, prostě balonek, to je hustý. OK, tak doufám, že naše obchody prostě budeme mít velké tržby, pokud ne, tak to bude špatný. Nicméně, co chceš zaku? Popovídáme si s tebou ještě jednou. A prej nám teda řekl úplně všechno, co teda potřebujeme, a teďko už teda to nechá na nás. Nice, OK. Prej, že čím větší zoo, tak tím víc prostě přijde zákazníků, nebo prostě nějakých lidí, kteří se přijdou podívat. Takže nice. Hele, teďko už je to teda jenom na nás a my musíme teďko jenom čekat, než prostě, já nevím, přijede nějaká, nevím, škola, která se sem prostě přijde kouknout. Počkej, cože? Najednou to z ničeho zmizelo. To, co jsem si postavil, to si děláš legraci, ne? Já jsem si tady postavil prostě už zoo a on mi to takhle hezky zničil. Pěkně, no. No dobře, no tak v tom případě si teda postavím svoje vlastní zoo. Teďko momentálně už to máme krásně, teďko čas, už můžeme si dělat úplně kompletně, co chceme. Takže pojďme tady si teda dát krásně to prostranství na začátek. Mně se to takhle celkem jako líbilo, ten začátek. Hele, už přišel první zákazník. Kámo, nazdar. Dva lidi prej tady máme. Já teda vidím jenom jednoho, možná ten, jo, tady máme druhýho. Třetího dokonce, už máme tři zákazníky. Že hustě, jak mají ty nosy, že to jsou villageři všichni. Hele, nice. Jako sorry, omlouvám se, že zrovna tady teda jako nemáme žádný zvířata, ale za chvilku nebojte, něco tady placenem, no. Ale hustý, to se mi fakt líbí. Hele, já bych to teda viděl na to, že bychom tady teda dali teda samozřejmě nějaký první zvíře, prostě sem hodíme, jo. Dáme tam enclosure a o velikosti bych to viděl asi takhle. Nicméně dáme vstup
odsud a jakou dáme tématiku. Co bychom mohli na začátek takhle krásně dát? Džungli, mesa, akvárium, savanu. Dáme savanu, uvidíme. Nebo forest? Mohli bychom dát forest, uvidíme, co se tady ve forestu. Jo, já jsem je zabil. Hups, hoši, neměli jste tam stát, vaše chyba. Je docela hustý, že vy nepotřebujete žádný peníze na to, abyste prostě mohli tady jako víc stavit a podobně. To za to jsem strašně moc rád. Vlastně je to jenom na nás, co my si tady postavíme a co prostě chceme. A podle toho, kolik vlastně nám přijde zákazníků, tak podle toho se jakoby určuje, jestli jsme jako úspěšní nebo ne. Což je celkem fajn. Jsme tady, koukám, že máme teda všechny zvířata napsaný, co tady všechno teda jako máme. Je tady teda hromada. Můžete si to všimnout, že tady jako jich je fakt strašně moc. Nicméně, co můžeme teda placenout tady takhle do tohletý, nevím, jako do toho lesa. Tady, tady můžeme dát leoparda nebo geparda, čítah, to myslím, že možná gepard, slona, jasně. Lišky, ok. Žirafy, koalu a lva, dobře, máme tady i vidru, nosorožce, tygra, nevím, co je sakra tohleto, nějaký tur a zebra. Dobře, já bych to viděl, že jakož je to úplně totálně na začátku, tak přece jenom většinou na začátku bývají takový ty menší zvířata na to, jako prostě na ten úvod a pak jako ty největší zvířata bývají jako až někde na konci, aby tam ty lidi až došli, že jo, když je chtějí vidět. Takže bych to viděl, že bychom tady mohli dát teda nějaký asi vidry, protože by to mohlo být celkem sranda, takže já musím z tohohle teda krásně vyjet a musíme je teda někde najít. Takže hele, prosím tě, wild beast, to ne, vejce s liškou, spawn koala, otr, ha, tady máme, takže dáme tady dvě vidry, jedna a druhá, ježiš, ty jsou taky rostomilý, pěkně, ok, a můžeš mi říct, co má ráda vidra, počkej, já doufám, že to teda vidra je, teďko přemýšlím, tím, jestli se to fakt jako takhle jmenuje, ten jako v překladu otr, protože teď si moc nejsem jistý, se ti podívám, kámo, jo, je to dobrý, je to vidra, já jsem si prostě nebyl jistý, ok, takže potřebuje teda klasickýho nějakýho toho lososa. Takže já si vezmu má lososa, syrovýho nebo vařenýho. Myslím si, že syrovýho by spíš asi jako chtěli. A normálně takhle prostě to takhle dáme. Jedna a druhá. A ukáž, udějte miminko. Šup, já chci mimino. Vidíte jí mrňavou rybu, vidru. Hej, kolem sebe skotače. Ježíš Maria, to je pidi. Ježíš, to je top, prostě. Mně se to strašně líbí. Oh, nice. OK, co se stane, když jsme teda udělali mimino? Zatím bych je tady teda jenom 9 těch lidí, jo, takže zatím teda jako nic moc se teda jako tady zatím jako neukazujou, ale vypadá to zatím v pohodě, jo. Zatím je to v cajku, máme tady takhle prostě krásný vidry, možná bychom je mohli i přidat, prostě ještě přidáme třeba dvě a why not, prostě jsme přidali ještě další dvě vidry. Ježišmarja, jak v tom plave, mi strašně přijde, že možná vidra, jestli není náhodou přeskinovaný axolot, mi to tak přijde, jo. Hele, nevadí, nicméně, abychom si to tady teda nějak rozšířili, tak mohli bychom tady dát ten pigtail a dáme si teda nějakou cestu, asi tady tudy takhle krásně kolem toho, že tady by mohly být teda nějaký další potom asi jako centra, jo, chápem se, jak to mám na mysli. Tady děláme teda taky cestu, aby si teda lidi to mohli takhle krásně obejít, kdyby náhodou. A tady teda dáme teda potom nějakou další, nějakou. Já furt si říct, že klec, ale ona to přímo klec není. Výběh, kámo, to je ono. Prostě furt jsem si nemohl vzpomenout na výběh, no. Prostě tyhle ty výběhy tam určitě na 100% pokryt, dáme jich víc. Ježišmarja, jak sedí, to je top. No dobré, hele, pojďme teda se pokračovat nějak tady v tomhle tom. Já bych to tady takhle krásně taky rozšířil. Takhle na ty strany bych to teda taky takhle nějak teda jako dal zatím. A uvidíme, jak to dál teda bude pokračovat. Počkej, co to tady? Tak jako přišlo, že tady nejdu nic, nic bylo něco modrý. Jo, to je nějaký ten motýlek. O, hustý. To je takhle lítají motýlci. OK, tady bychom teda mohli dát teda nějaký další výběh, bychom tady mohli dát. Takže, co tady teda dále máme? Zoo Borders? Počkej. To tady jako vážně můžu pokládat. Oh, jo, takhle, pozor. My takhle můžeme potom pokládat i jako přímo hranice týzo, aby tam teda ty lidi jako asi nějak jako nechodili, aby když tak já nevím, neutekli, nebo aby tam nechodili bez placení. No jo, tak to chápu, tak to potom teda taky takhle budeme dávat kolem teda týzo. To na 100% musíme takhle nějak ohraničit, aby tam třeba neutíkali zákazníci, jo. Dobře, pojďme teda dát teda další nějaký výběh. Tentokrát bych to možná viděl asi na nějaký trošku větší výběh. Dáme velikost. Hej, ale dáme si teda large a ukáž, jak je to velký. Jo, jasně. Aha, tak to je možná až moc velký na nás momentální chvíli. Takže musíme dát teda jenom medium a to by mělo takhle ideálně teda stačit. Jenom teda to otočíme. Ještě? Super. A placni to. Nádhera. Tentokrát jsme tam teda dali nějakou savanu. Já jsem to tam dal teda úplně jako random, protože jsem ani vůbec nevěděl, že jako co tady mám jako dávat. No a co tady teda dáme? Spawn animals. Můžeme tady dát zebru. Můžeme tady dát. Co je meerkat? Kámo, co je meerkat? Ukaž mi, co je meerkat. Jasně, zase. Gepard, elefant, jasně, žirafa, koala, meerkat.
Co je sakra Meerkat? Já fakt nevím, kámo, třeba vůbec. Ale jelikož je to na tom začátku, tak bych možná ten Meerkat tady asi dal, když přemýšlím spíš tím pádem, oni nepotřebují takovýhle velký prostor, jo. Takže dáme zase small a placenem to tady teda místo toho, nebo já to budu muset asi nejspíš asi jako nejdřív zničit, jo. Tak, super. A placeni to, počkej, mrňous tam jde, ale nevadí, já to spavnu na něj. Dobře, hele, šup, dej sem teda nějaký to zvíře, dáme tady teda Meerkat, jeden, druhej, šmáte hustý, to vypadá něco jak ta vidra. Je to podobný jak ta vidra, když to jedna to samý mě přijde, jenom přeskinovaný. A tak nevadí, nevím co to je, ale prostě necháme to tady. Jsme, co má ráda? Co má ráda tahle Meerkata? Jasně, vajíčka? Dobře, tak vezmeme si teda vajíčko, takže vejce a má je nakrmíme prostě vajíčkama. Nazdar, nazdar, udějte mi mimčo a ježišmarja, to je mimi, zase to je mrňavý. To je super, mi se strašně líbí, jak to vypadá. Ježišmarja. Ok, ukaž ty vidry, jak ty lidi kolem toho chodí, už tady na to koukají, to hustý. Nice. Kolik máme zákazníků, vezmeme návštěvníků? Hej, 22. My už máme skoro ten cíl, který jsme chtěli dosáhnout. My jsme chtěli dosáhnout 25. Právě to tady máme napsáno, že jich máme 25 dosáhnout a už máme 23. Stačí dva zákazníky, dva návštěvníci a máme krásně náš goal splněný. To bude hustý, jestli to dneska dáme ještě. Máme už 24 a pak jako už čekám, kdy tam najednou z nic skočí ta 25 a bude to v pohodě. Já prostě chci. Ne, kámo, už mi to klesá. 23, sakra, musíme rychle něco přidat. Já chci dneska udělat ten goal, kámo, já to prostě dám. Takže, buildings, dáme tady terasy, měsíc, restaurant dáme, kámo, nějaký. Co bychom tady teda mohli dát? Milkshakey, ice cream, hot dog, asijská restaurace, burgery, buffet, alebo nějaký vikingové, dobře, tak já bych to viděl spíš asi na tu zmrzku, jo, přece jenom měli jsme jít tady už předtím, ale to vůbec jako nevadí, ale už jenom kvůli tomu, že prostě kdo by sakra nechtěl zmrzku. Koukám, že můžeme udělat i malinkatej stánek. Ne, tak nemůžem. Já jsem si myslel, že můžu udělat i jako malinkatej mrňavej, ale bohužel nemůžem. To je celkem škoda. OK, už jsem 22 zákazníků. Sakra, odcházej, sakra. Tak to musíme nějak vyřešit. Jelikož je to teda rohová budova, tak bychom to mohli dát krásně třeba takhle sem. To bychom jako mohli. A dobře, hele, tadyhle si placenem. Placeni to tady a tady, aby když tak tam mohli teda ze všech stran, aby si mohli dát vždycky vzít nějakou tu zmrzku, když máte ten mrňavej s tím nosem, ten šílený. To je hrozně vtipný. OK, a už tady máme teda nějakého dalšího zákazníka, který si asi nejspíš půjde dát zmrzku, tak je docela nice. Tak jo, já budu teď kontrolovat teda ty zákazníky, ty návštěvníky, prosím, už jim dva, ať přijdou nový a máme goal. Yes, lidi, je to tam, máme 25 zákazníků, nebo návštěvníků. Momentálně cílem teďko máme teda dát prý 50, takže vlastně máme se teda jako co snažit, co si budem, ale jsem rád ty krásu, že jsme teda dali nějaký ten menší rekord, ale mě by celkem zajímalo, jestli se mi za to třeba odemknou i nějaký nový věci, já bych teda očekával, že asi ne, ale bylo by to super, kdyby se mi za to odemkli nějaký věci, spíš to vypadá teda jako fakt asi, že ne, no, to je celkem škoda, že by se vám pomalu jistě postupně stále odemykali nějaký nový věci, abyste prostě tady mohli furt neustále to nějak jako upravovat. Myslím si, že by to bylo hodně hustý takovýhle nápad, ale hele, nemůžu tomu nic říkat, jo, co si budeme. Jak koukám, že tady dokonce máme nějaký důl, jo, hustý. Nechápu celkem proč, ale dobře. No, tak či tak lidi, dneska bych to dneska asi ukončil. Máme teda nějaký krásný hezký úvod do našeho zoo tycoonu, prostě do naší krásný zoologický. A pokud se vám video líbilo, to určitě like. Příště budeme pokračovat v tom, že bychom tady konečně nějak udělali nějaký daleko větší lokace, kde by prostě ty zvířátka mohly být. A budeme tady dávat i ty restaurace a prostě musíme pokořit těch 50 zákazníků. Prostě musíme, já tomu věřím. Takže se uvidíme příště a zatím. Čus.